Zdravím lidičky, já bych vám chtěl jenom oznámit, že konkrétně jeden týpek mi to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 senko debil mi napsal do komentářů, že jsem mu odpálil kompa nějakým trojákem, který jsem mu poslal. A napsal mi do komentářů asi tak před hodinou sem nějak, ať zrušíte odběr. Ať se mě vymažete z přátel, že vám prostě odpálím kompa nějakým trojákem. Chci vám jen říct, že tady to je nesmysl a blbost a prostě tohle to nedělám. Nemůžu za to, že nějaký osmiletý fakán kouká na pornáče, kde chytí nějakýho trojana, musí si přeinstalovat kompa. A pak to svede na mě. Docela mě dostalo, že troják se jmenoval, jak to napsal ty vole, Trojský kůň od Milador 1. No, musím uznat, na jednu stranu by mi to docela lichotilo, že umím prostě dát trojáka, jo, a že prostě jsem někomu prostě odpálil kompa, jako měl bych z toho hroznou radost, prostě že jsem takový dobrý, ale opravdu tak dobrý nejsem. Programovat ani hackovat a prostě vůbec neumím. Za druhý. Napsal to do komentářů, kde jsem mu smazal a blokl, ovšem do Banana Gamer kamarád mi napsal vlastně taky varovnou zprávu, že mu to napsal taky. S tím pádem to asi píše všem, asi se s tím dává práci, takže bych byl rád, kdybyste na to nereagovali. Odběr jakoby nemazali ani z přátel mě, ovšem pokud na to někdo věří, tak vlastně nenutím, můžete zrušit odběr, aby byl klid, jo? Ale opravdu říkám narovnou, že to je nesmysl. Dále mě předtím varoval ještě vlastně Otřelec 12, kdy mi vlastně, prdele, tady je zpráva krát ráno, kdy mi vlastně někde někdo napsal, tyjo, já vůbec nevím, no prdele, jo, tady, jo, varoval mě před pár dněma, že to, mi to senko debil udělá, takže za tomu děkuju, za tohle varování, děkuju Martinovi, Banánovi za varování a prosím vás teda neberte to vážně, ano, opravdu trojáka neposílám, nemám to zapotřebí, za druhý to ani neumím a nejsem takovýhle typ, nevím, co bych z toho měl, takže asi tak, to je takový informační video, aby jsme se dohodli a byli ano, dokonce koukám, že před 2 minutama nahrál i nějaký video o mně. Ano, opravdu moje popularita stoupá, opravdu. Opravdu úplně úžasný, ano. Jsem rád, že se o mě baví už, ale jako, no dobře. Prostě takhle, jo. Nevšimněte si této zprávy a napište mi do komentářů po tohle video, co si o tom myslíte, jo. Jestli si myslíte, že opravdu posílám trojáky, nebo jestli to je blábol. Samozřejmě je to blábol, já vás s tím ujišťuju a opravdu nemůžu za to, jak jsem už zmínil, že prostě někam lezl a že mu někdo prostě, je to vtipný a směju se tomu, jo? Takže prosím vás, nevěřte tomu. Děkuji a brzo naslyšenou. Jinak tomu mi to senko můžete poděkovat, protože potřebuji nahrát tady to video aktuálně, aby nevznikla žádná panika. Takže jsem musel zrušit skoro dokončené, no skoro dokončené, 30, no 50% další pár Dragon Age, takže si na to budete muset počkat večer, takže tady toho zmrda bych nejradši vyfakoval. No nic, mrknu tady to video a teda zdravíčko. Čuste příště a děkuju, pokud stojíte při mně. Ahoj.